lidi si si myslí, že ti dělám ty zvětačky, tak asi ne. Tomíku, sunes si šiltovku, aby se ní viděl lava. No jo, jak se jmenuje? Jú, kde máš paníčku? Kde je páneček? Jsem ji viděl. Jo. Byla v regálu Sarkozy. Jo. Aleš, co první směnka, úvěru pro dospělé, opilí od radosti, si sami trochu lžeme. Že zkouškou dospělosti opravdu dospějeme, tak tanči lásko sladká, do tanči večer. Vidíte, to červeně uprostřed, že to natáčí, no jo. A musím vám cítit, to netřepe. No jo, ale máš paníčku, paníčka je půjčej. No. Zpouvají stužky, z orchestru znějí bicí, dozrál čas pro čas tužky a pro vstup do milicí, dozrál čas dilematu, být pro a nebo proti, pak čekat na výplatu, jak jiní patrioti, opilí od radosti, si sami tak. To musíte vedle tady vede mě. Lásko sladká, pro tanči večer celý, ten bál je křižovatka, dospělý, nedospělý. Než místo lásky od těch, kdo všechno vědí, trojhlavé neotázky, čtyřhlavé odpovědi.